A ptáčkové zpívaj, Johanko, ptáčkové zpívaj. Ještě v prázdných korunách, ale jaro už se sneslo. A já ti posílám v tomhle dnešním dešti první krokusy a přeju ti hodně jarního štěstí. Ještě jsem tam brána krákora, jako by starou zimu volá, ale krokusy v dešti, mají na sobě kapky novýho jarního štěstí. Tak Johanko, utíkej a najdi si svoje krokusy.